A dneska se to podíváme na hru Brawl Stars a dneska si tu otevřeme 123 start dropů. Pokud nevíte jak, tak megapik prostě, kámo. A jdeme otevřít hned ten první, protože mi to hned vyskočilo, takže to je hlavní účet megapik, jdeme na to. 101 blingu, hodí se, 508 coinů. A to není moc. 20, už to není open all, OK. Ale stejně když je to opening, tak epic, pojď. A powerpointy mi nevadí. Další epic, zatím. Jako powerpointy mi upřímně nevadí, ty jako fakt chci. A obzvlášť ty takovýhle resources, tak ty jako chci. Třeba jako blingy mi jsou úplně k ničemu, takže já budu radši za 25 powerpointů mi je celkem k ničemu. XP doublery, tak ty jsou jako furt dobrý. Rare, jo, XP doublery se hodí z těch rarů, když je to prostě rare. Jo, mythic, ale mě může padnout vlastně perla, tak doufejme na perlu. 200, no nevadí. Protože mě tady může padnout perla, Byron, Sandy, Ember, ještě nějaká legenda, Chester. Legendary? Pojď, perla. Co to je? Oh, to je to! Ivy Bell, let's go! To je fakt pěkný skin, ne že bych za Bell nějak hrál, ale jako dobrý skin. Super rare. XP double mythic, pojď. Nevadí, ale mám docela dost powerpointů, to se hodí. 500 XP doublerů, to je taky v pohodě. Pinamek asi OK, jako to je mi celkem, to je všechno na tomhle účtě. Není toho moc a nepadly mi žádný kredity, to mě fakt mrzí, díky tomu už jsem dostal jako hodně brawlerů, díky megapigu. Jestli vezmu tohleto, mohl mi padnout perla, Byron, Sandy, Ember, Chester, ta perla je obzvlášť. A ještě pokud se ptáte, jak to, že jich mám tolik, ne 123, 143 na 7 účtech s tím, že najednou mám ten bonus prostě za první místo. Takže jdeme na druhý účet, kde ho mám docela dost. A jakoby, já nevím, jestli to jsou nějaký šance na tom, protože mě na tom účtě padly 3 legendy. Jako 2 z boxů, 1 ze Star Dropu, což byl Spike, a dneska mi tu padla Bell, takže jakoby toho moc neočekávám, ale Bell je epika, tak legendary hned první, co to je perla? To je perla, já mám perlu, já ji nemám ani na hlavním účtě, let's go! Kámo, to se hodí. 10 kreditů do Ember, jako nic moc. 25 mythic. Aha, tady jsou mi ty powerpointy úplně k ničemu. No nevadí, no tak v pohodě. Další legendary, kámo. Já jsem na tomhle učit tak strašně lehký, kámo. A ta Bell a ty 3 legendy není jediný, no tak když jsem to měl jako z těch Star Dropů, ta Bell a teď tohle to prostě není jediný, co mi padlo ze Star Dropů. Star Dropy jsou prostě šílený, jako boxy jsou lepší, ale ještě dohromady s těma kreditama je to fakt super. Mythic, možná kredity, a nějaký kredity by se hodily, protože kdybych padlo hodně, tak bych už mohl mít Ember, což by bylo jako fakt hustý, co si budem. Ale teď tu nic moc nepadá, to je škoda. Rare, jako, ale padlo, jako já nevím, co se mám zlobit, padl mi ten dost pěkný skin na Barleyho a ještě mi padla perla, takže podle mě je to celkem úspěšný. Můj druhý účet mám fakt jako rád, protože mám hodně věcí. Ale super, no, jako, jo, je to dost úspěšný, ale jako mohla padnout další legenda a kontributor bonus, yes, kámo. Jsou sice 3 star dropy, ale může tam být něco fakt pěkného. Pojď, epic, pojď kredity. Aha, 5 na rozy. Tak ale mě toho padlo fakt jako hustě. Nebo jakože, no je to hustý.
Teď mám prostě, no mám tu už 4 legendy se Surgem a jo, ale mám perlu, to je cool za mě. Takže já jdu na další účet. Pochopili, že já tu nejsem jako na všech těch 7 účtech. Jenom jakože já jakmile jsem kiknul lidí, kteří to neodehráli, tak jsem se tam joinul s těma účtama, kterýma jsem tu nebyl. To vypadá dost malé, ale oni nám jsou úplně ty samý rewardy, když máte jeden win a když máte celý damage, když jste odehráli 18 víkendů, takže no zatím nic, zatím rare a super rare, ale může se to zvrátit nějakým legendary star dropem nebo nějakým mytickým star dropem. Kámo, powerpointy, ty tady moc nechci, další powerpointy, jako epic, Jesse. No, nic moc. Další epic. Aha, ne, já už ty powerpointy na tomhle účtě nechci. No, ten účet není moc úspěšný, jakoby celkově zatím tu vůbec nic nepadl epic. Zatím nemám jediný mytický star drop, nebo jakože ani legendární, jakože jako těch epiků padlo třeba jako 5, ale po každý 100 powerpointů z toho, že jako oni skoro vůbec nepadají coiny, ale padají powerpointy, já to nechápu. Ale jako, no, asi nevadí. Mně nepadlo na tomhle účtě vůbec nic, mě nepadl ani mytický star drop. Tak já jdu na další účet. Ale účtě mám jednu legendu a to Leona. No, možná mám i Surge, to já nevím. Ale jakože každopádně z těch starých tak mám Leona, takže to je taky ústý. A tady by mohlo něco padnout, možná nějaký epiky to podle mě chybí. Jo, určitě nějaký chybí. Mytik je první a ne, jo, ale jako pin na Ems asi v pohodě. Je to dobrý začátek, jo, na tomhle účtě. Jako celkově jsme začali, jako by ten druhý účet je zatím nejúspěšnější z těch všech, zatím kde jsme byli. Ten spray na RTho, že mám RT. Oni vlastně můžou podat spray na brawlery, který nemám, to je pravda, ne. Pokud nemám RTho, já nevím. Teď. Epic? Aha, ty na Jackie, no, to asi v pohodě. Rare? Epic. Spray na Dynamika, ok, to je v pohodě. 50 coinů. 100 coinů. 50 coinů, to je tak úplně hrozný zatím. Legendary, yes, pojď něco. Co to je? To je skin na Leona, ale už to mám hezčí, ne. Jako, je to hustý, to je skin za asi 79 gemů, nebo 69, teď nevím. A já tu mám ale toho jinýho, jakože mnohem hezčího, já ho pak ukážu. No, tak jako, je to dobrý skin, ale já ho vlastně vůbec nevyužiju. Jako, nic moc z toho. Ale těch sprayů je hodně a pinů. Já tu mám tenhle skin, Record Treat Leona, takže tenhle fakt nepoužiju, protože ten je mnohem hezčí, tak já jdu na další účet. Další účet, kde by toho mohlo, tady myslím chybí i nějaký epiky, takže určitě chybí nějaký epiky a tak aby mohla padnout aspoň nějaká epika, ideálně legenda, ale jako nemůžeme chtít všechno, že jo, takže možná nějaká mytika padne, co já vím, ale zatím to nevypadá moc slibně. Tady v tom openingu padá hrozně moc epic star dropů. Už na to, že to jsou epic star dropy, tak jich je hrozně moc. 5 na netu, cool. 30 těch kreditů, to je cool. A nic, jako on aspoň ten epic, z toho epiku už může padnout epika, ale z těch rarů a super rarů nic nemůže padnout. To by mi padla legenda, tak tam může padnout jenom z legendary star dropu. Mythic? To je Maisie! Yes, Maisie! Tak máme epiku, což je jako... Je to epika, ale je to hustý, takže to je v pohodě. Super rare. Ok, to je v pohodě. Jako, už nám tady padla jedna epika, ale ještě něco by mohla padnout, ještě jedna epika nebo něco takového.
A ne, to už je poslední, myslím. To nebylo až tak hrozný, jako padla tu ta Maisie, takže to je ještě jeden star drop. A nic. No tak nevadí, já jdu na další účet. Tady na tomhletom účtě mám asi 400 trofejí a můžou tu padat i rarky. To znamená, že i z rare star dropů něco může padnout. Což je fakt hustý, podle mě. Jo, tady ty někoho nezajímají. Mythic hned první, pojď. Aha, tady k toho může padnout tolik, tak padají powerpointy, které mě jsou úplně k ničemu. A epic. Nevadí, ale i ten epic je tady nám určitě docela užitečný, protože tady může padnout, já nevím, bull možná, jako, nebo něco takovýho. A epic, pojď. A Nabelšek, já tu vůbec bel nemám, proč mi to dávají, nevím, na netu, to by bylo dobrý, ale jako, takhle mi to celkem k ničemu. Rare, pojď, kojny, super rare, XP tabler, ty se asi docela hodí. No, 50 coinů. 50 coinů. A 25 powerpointů, to je zatím fakt neúspěšný, kámo, co to je? Já chci aspoň rarku, pojď. Ne, poslední star drop. Mně tady nepadlo vůbec nic, spray Nabel. Se můžete podívat, kolik toho mohlo, ne, tak nemohlo mi padnout rarka, aha, tak se mýlím, ale kolik mi mohlo padnout těch super rarek, 6, normálně to je hrozně moc, kámo. No, já jsem si to ještě nevyzvednul Mika, to jsem měl udělat předtím, protože jestli mě někde na tom dalším účtě, jestli já jsem si to tu nevyzved a on mi padne Miko, tak já se asi zabiju, protože to by jako fakt bolelo. Blingy, coiny, powerpointy, super rare. Tady mám asi 900 trofejí, takže tady myslím si, že rareka nechybí, ale super rarky určitě chybějí, takže i z těch super rare star dropů něco může padnout, ale zatím to nevypadá moc slibně. Na epic, pojď aspoň nějaký další legendary star drop. Já jsem je nepočítala, ale jako byly, já nevím, tak 4, možná 5. Moc jich fakt nebylo, na těch prvních účtech to bylo víc, tady už nic není, kámo. To nechápu. Super rare, pojď něco, ne, 50 powerpoint. Epic, prosím. Nic zase, rare, nic, rare. Kámo, já ty rare ani nemusím komentovat. To je úplně hrozně špatný, tenhle. Na těch 2 účtech, kde toho může padnout nejvíc, nepadlo naopak vůbec nic. Se podívejte, mi tu chybí 2 rarky dokonce. Mi tu chybí Colt a Rosa, kámo. Mi toho mohlo padnout tolik. A tak to bude pro na účet všechno. Můžete se joinnout do klubu Sceponej, ale já vykikuju ty účty, protože já to nejsem schopný odehrát na 7 účtech, takže něco vykikuju a vy se můžete joinout a v dalším megapiku za 25 dní nám můžete pomoct a může být další velký opening. Takže to bude pro všechno, zanechte like, odběr a čau.